Tak, rok 2018 je za námi. Nebyl to špatný rok, dokonce bych řekl, že byl celkem dobrý. V tomto roce jsem začal točit na YouTube a překvapivě mi to vydrželo až doteď. A to jsem fakt nečekal. Takže vám všem mockrát děkuji za to, že jste mě v tomto roce tak podporovali. Věřím, že to tak bude pokračovat i nadále a že vás bude čím dál víc. A taky bych vám všem rád popřál všechno nejlepší do nového roku a ať se vám vydaří všechno, co si přejete. Šťastný nový rok 2019.